Ahoj, dneska mám pro vás připravenou takovou jednoduchou hádanku. No jednoduchou. Dokáže člověku pěkně zamotat hlavu, protože tahle hádanka zamotala hlavu i slavnému Albertu Einsteinovi. Pojďme se tedy podívat na její zadání. Tohle je mé umělecké znázornění auta, které jede do kopce. Trasa do kopce je dlouhá 1 kilometr a protože je kopec prudký, jede auto průměrnou rychlostí pouze 15 km v hodině. Trasa z kopce je stejně dlouhá, taky 1 km. Nicméně z kopce může jet auto mnohem rychleji. A otázka zní, jak rychle musí jet auto z kopce dolů, tady tento kilometr, aby průměrná rychlost na celé 2kilometrové trase byla 30 km v hodině. Tahle hádanka je navržena tak, aby vás zmátla. Pokud vás tedy okamžitě napadlo nějaké řešení, zkuste si opravdu ověřit, jestli je to řešení správné. Zkuste si to spočítat a ověřit. Je totiž velice pravděpodobné, že většinu z vás napadlo řešení, které je špatné. Je tedy dobré si ověřit, jestli vás napadlo to správné řešení. Tahle hádanka totiž kdysi zmátla i samotného Alberta Einsteina. Jeden z jeho známých mu tuhle hádanku poslal papírovou poštou. Albert se ji snažil vyluštit. Samozřejmě nakonec hádanku vyluštil, protože si napsal hromadu matematických rovnic, které mu dali odpověď na tu hádanku. Ale i tak Albert prohlásil, že ta hádanka je velmi neintuitivní a že bez toho, aniž by si napsal ty matematické rovnice, by to jen tak nevyluštil. A to už měl tou dobou Nobelovu cenu za fyziku. No a teď už se pojďme podívat na to, jaký je správný výsledek téhle hádanky. Dobře, takže my říkáme, že auto jelo do kopce 15 km v hodině, z kopce nevíme, to hledáme. A celková průměrná rychlost byla 30 km v hodině. Zkusme si jako první spočítat, jak dlouho to tomu autu trvalo ty 2 km ujet. Víme tedy, že jelo 2 km rychlostí 30 km v hodině. Kolik času mu to teda muselo zabrat? No, to si můžeme jednoduše vypočítat. Máme vzorec, který jako říká, že rychlost se rovná délka ujeté trasy děleno čas. My známe rychlost, známe délku a neznáme čas. Rovnici tedy upravíme a rovnice nám říká, že čas se rovná vzdálenost děleno rychlost. Dosadíme. Takže délka se rovná vzdálenost 2 km a rychlost je průměrná rychlost 30 km v hodině. Dostaneme 1/15, tady seškrtáme kilometry a zbývá nám hodina. Tedy autu ty 2 kilometry budou trvat 1/15 hodiny, což jsou 4 minuty. Pokud je to pro vás moc matematiky a moc rovnic, tak si to můžete představit tak, že když auto jede 30 km v hodině, tak za 1 hodinu ujede 30 km a tedy 1 kilometr muselo jet 2 minuty v průměru. No a protože tady jelo to auto 2 km, tak mu to muselo zabrat 4 minuty. Dobře, takže už tady víme, že celou tuto vzdálenost by to auto muselo stihnout za 4 minuty, pokud má jet průměrnou rychlostí 30 km v hodině. Teď si sválně spočítejme, kolik času tomu autu trvalo ujet tu první trasu, ten první kilometr, kdy to auto jelo jenom 15 km v hodině. Dosadíme si to do úplně stejné rovnice. Takže T2 se rovná 1 km děleno 15 km za hodinu. Kilometry se vyruší a dostáváme 1/15 hodiny, tedy 4 minuty. No a tady vlastně nastává ta zrada, protože my jsme si spočítali, že to auto by ty 2 kilometry muselo ujet za 4 minuty, aby jelo průměrnou rychlostí 30 km v hodině. Jenomže teď jsme si spočítali, že 4 minuty trvalo tomu autu vůbec vyjet na ten kopec. Takže už mu vlastně nezbývá žádný čas na to, aby sjel z toho kopce dolů. Musel by se odsud instantně teleportovat sem v žádném čase. No a což není možné, protože nic se nemůže pohybovat rychleji, než je rychlost světla a už vůbec nic se nemůže teleportovat. A už vůbec ne tady toto auto. Takže odpověď na naši otázku je, není to možné, neexistuje žádná rychlost,
kterou by to auto mohlo jet z kopce tak, aby průměrná výsledná rychlost na celých 2 kilometrech byla 30 km v hodině. V tomhle tedy byla zrada té hádanky. Zkrátka neexistuje žádná taková rychlost, kterou by to auto mohlo z kopce jet, aby průměrná rychlost byla 30 km v hodině. Můžeme zkusit upravit zadání a můžeme se zkusit zeptat, jakou průměrnou rychlostí by auto muselo jet z kopce, aby výsledná průměrná rychlost byla třeba 20 km v hodině. To už bychom dokázali spočítat a pro úplnost si to ukážeme. Dobře, takže máme nové zadání. Auto jede do kopce stále 15 km v hodině, ale zajímá nás, jak rychle musí jet z kopce, aby výsledná rychlost byla 20 km v hodině. Jako první si tedy zase spočítáme, jak dlouho bude tomu autu trvat ujet ty 2 km, pokud pojede rychlostí 20 km v hodině. To už si dosadíme do našeho známého vzorce, takže 2 km děleno 20 km v hodině, to je 1/10 hodiny, což je 6 minut. To znamená, že autu bude trvat celkem 6 minut ujet ty 2 km, pokud má jet 20 km v hodině. My víme, že do kopce to tomu autu trvá 4 minuty, protože ta průměrná rychlost se nezměnila. Což znamená, že na cestu z kopce zbývají autu 2 minuty. No a teď si dopočítáme, jak rychle tedy musí jet z kopce. Fakticky počítáme, jak rychle jede auto, které zvládlo 1 kilometr za 2 minuty, což je 1/30 hodiny. To už si zase jen dosadíme do známého vzorce. Rychlost se rovná vzdálenost děleno čas, tedy 1 kilometr děleno 1/30 hodiny, což nám dá 30 km v hodině. Auto tedy muselo jet dolů rychlostí 30 km za hodinu, aby výsledná průměrná rychlost na celých 2 kilometrech byla 20 km za hodinu. No tak jo, jak jste dopadli s hádankou? Věděli jste správnou odpověď? Dokázali jste si ji vypočítat? Nebo jste se spletli? Dejte mi vědět. Čau.